teď budeme zkoumat vaše reakce. Potřebujete zase kamaráda nebo rodiče a podle toho, kde se vás ten druhý dotkne, tak to budete dělat. Takže pančo. Skok. Pravá. Levá. Dobře. A když ho pohnete dozad, tak běží dozad. Teď se budu snažit Pamču pořádně zmást, protože bude muset udělat přesný opak, než co já ukážu. A protože to Pamče moc dobře šlo, tak to uděláme ještě trošku těžší. Pořád bude reagovat na to, co jí ukazuju, ale přitom já budu říkat ještě něco úplně jiného. Nahoru. Levá. Dolů. Nahoru. Levá. Dolů. A pravá. Tady tak jednoduchý.